Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Vítejte, jsem Petr Horký a toto je Houseboat. Dnes poprvé snad mám pocit, že zveřejňuji rozhovor, který je trochu jako odjištěný granát. Rainer Cittelmann vydává knihy po celém světě a věnuje se vědeckému dokládání, že kapitalismus je prostě zatím to nejlepší zřízení, na jaké jsme my lidé přišli. Tak pojďme na věc. Těším se na diskuzi. Obzvláště těch, kteří si to poslechnou až do konce. Pane Cittelmanne, velmi děkuji, že jste si našel čas pro náš rozhovor. Mám tu dvě knihy. 10 největších omylů odpůrců kapitalismu. A kapitalismus není problém, ale řešení, pokud ty názvy překládám správně. Odpusťte mi, pokud jsem to neřekl úplně přesně. Myslím, že na toto téma trvale promlouváte po celém světě. Skutečně na všech kontinentech. Čili je to víc než psaní. Je to vaše osobní poslání. Něco, co je pro vás velmi důležité. Ano, rozhodně. Přesně tím žiji. Víte, já jsem v životě dělal různé věci. Pracoval jsem jako historik, jako novinář a pak jsem 15 let podnikal. Vlastnil jsem společnost, ale tu jsem před 7 lety prodal a v současnosti se věnuji výzkumu. Píši knihy nebo články do mnoha periodik a cestuji po celém světě, abych šířil své poselství. Já miluji kapitalismus. No, to věřím. Poté, co jste prodal svoji společnost, začal jste psát knihy, ale mohl jste zůstat v Německu, nikam necestovat a jen si užívat volna. Místo toho cestujete po celém světě, to vám bere spoustu času a energie. V čem tkví podstata vašeho poslání? Chcete lidem vysvětlit, že nemají opouštět cestu kapitalismu? Co je jádrem vašeho poslání? Jde o dvě věci. První z nich. Rád propaguji tuto myšlenku. Vysvětlení, že kapitalismus je nejlepší způsob, jak uniknout chudobě. Přičemž, jak víte, kapitalismus má ve většině zemí negativní, velmi negativní image. Všude na světě. Tudíž si myslím, že neexistuje dost lidí. Že jen příliš málo lidí chápe, proč kapitalismus není problém, ale řešení. Proto píšu své knihy, ale píšu i knihy jiného druhu, o osobním úspěchu, abych lidem pomohl být úspěšní. A nejde jen o to, že vykládám o svých knihách, také lidem naslouchám. Včera jsem se tu například setkal a rozmlouval s hlavním ekonomem ministerstva zahraničí. Měl jsem také jednání s jedním profesorem z ekonomického think tanku, takže jsem to spojil. Tudíž polovinu času mluvím já, ale stejně tak dlouho i poslouchám, protože píšu svou další knihu, která se bude jmenovat Liberty Road Trip, putování po cestě ke svobodě. A letos jsem byl v 16 zemích, příští rok to bude, myslím, 35 zemí, a to obnáší spoustu zkušeností. Všude ve světě se setkávám s různými lidmi a hodně toho vidím, což bude to téma mé příští knihy. Zabýváte se přístupem, který mají lidé po celém světě ke kapitalismu, co by tématu, nebo způsobu života. A říkal jste, že lidem se kapitalismus většinou moc nezamlouvá. Část této knihy tvoří pouze výsledky průzkumu vašeho odkrývání postojů ke kapitalismu. Tak mi prosím povězte, jak je to na různých místech světa? Už jste říkal, že lidé kapitalismus obvykle nemají rádi. Ano, to ovšem není žádné velké překvapení. Nezadával bych průzkum veřejného mínění, jen abych se dověděl, že lidé ve většině zemí světa nemají rádi kapitalismus. To jsem věděl už předtím, tedy v tom důvod nebyl. Ale existovalo jen velmi málo průzkumu o image kapitalismu a ty obvykle kladou jenom jednu otázku. Čili, máte ho rádi nebo ne? Přesně, máte ho rádi nebo ne? Ano. My jsme ale konfrontovali naše respondenty s 34 různými výroky. Tudíž to bylo mnohem podrobnější. Chtěl jsem vědět, co se jim na kapitalismu nelíbí. A jako další věc jsem chtěl zjistit, jak moc to souvisí se samotným slovem. A jak moc s tím, co to slovo znamená, protože slovo kapitalismus má u většiny lidí negativní konotaci. A tak jsme nejprve položili několik otázek, aniž bychom toto slovo použili. Jen jsme popsali obsah slova kapitalismus, ale samotné slovo jsme nepoužili. A pak jsme kladli další otázky, kde už jsme slovo kapitalismus použili, takže jsme mohli dokonce měřit účinek jeho použití. Aha.
Měli jsme možnost porovnat země, protože už jsme průzkum provedli ve 31 zemích Asie, Latinské Ameriky, Evropy, ve Spojených státech a nyní začínáme také v Africe. Mám hotovou první africkou zemi, konkrétně Nigérii, kde během pár příštích týdnů budu mít na stole výsledky. A za další měsíc budu mít výsledky z Ugandy, to bude zajímavé. Ano, a když to srovnáme, zjišťujeme, že v pouhých 6 nebo 7 zemích, v závislosti na položených otázkách, mají lidé rádi kapitalismus. Pak je pár zemí, kterým říkáme neutrální, ale ve většině zemí je většina lidí proti kapitalismu. Přičemž nejvíce zastánců kapitalismu bylo z Polska, Spojených států, České republiky, Jižní Koreje, také v Argentině ho viděli pozitivně, takže to jsou země, kde mají lidé pozitivní postoj. Zmínil jste, že naše země, Česká republika, patří k těm, které jsou asi nejvíce prokapitalistické, ale myslím si, snad se mi to podaří rychle vyhledat, že nejde o nijak vysoké počty. Je to asi polovina, asi 46-48% lidí, kteří by souhlasili s kapitalismem jako způsobem života. Nepočítali jsme to v procentech. Místo toho jsme vypočítali něco, čemu říkáme koeficient pro a antikapitalistického postoje. Takže použili jsme těch 34 různých výroků a pak jsme vypočítali průměrné procento kladných a záporných odpovědí. To jsme potom vydělili a vyšel nám koeficient, kde všechno větší než 1 znamená kladný výsledek. Rozumím. A všechno menší než 1 znamená záporné hodnocení, přičemž nejvyšší skóre bylo v Polsku. Ano, Polsko, Spojené státy a Česká republika. A konkrétně v České republice, i když budete probírat různé politické skupiny v České republice, uvidíte, že skutečně proti kapitalismu jsou jen silně levicově orientovaní lidé. Středoví lidé jsou spíš neutrální a umírněná pravice a pravičáci jsou pro kapitalismus. Pouze vyhraněná levice je skutečně proti kapitalismu zde v České republice. Požádali jsme účastníky, aby se sami umístili na pravolevé škále. 0 znamená krajní levici, 10 krajní pravici a 5 střed. Přičemž například lidé na pozici 7 už nejsou krajní, ale umírněná pravice. A ti byli zde v České republice nejvíce prokapitalističtí. Dobře, rozumím. Ale co mě překvapilo, Francie tedy není příliš prokapitalistická země. Ale možná vlastně to nakonec není překvapivé. Ne, mě to nepřekvapilo ani trochu. Francie je naprosto, řekněme přímo, domovina antikapitalistů. Když si vezmete třeba Thomase Pikettyho, dnes nejslavnějšího antikapitalistického autora, tak ten je Francouz, čili prostě tohle to je ve Francii. My jsme tam předtím dělali ještě jeden průzkum. Možná bych vám o tom průzkumu měl něco povědět. Zatím jsme ho provedli ve 13 zemích. Šlo o společenskou závist, o image bohatých lidí. A byl to průzkum, ve kterém jsme vypočítali něco, co jsme nazvali koeficientem společenské závisti, abychom srovnali závistivost lidí v různých zemích. A zdaleka nejvíce závistivých lidí bylo v tomto průzkumu ve Francii. Rozumím. Za nimi následovalo Německo, naše země a nejméně závistivé byly Vietnam, Japonsko, Jižní Korea, tyto asijské země. Čili ta Francie, to pro mě nebylo překvapení. Rozumím, a Francie je dost možná jedinou evropskou zemí, kde se vaše knihy nevydávají. Možná se vás chtějí zbavit. Ano, to rozhodně. Knihy mi vycházejí i v nejmenších zemích, dokonce i v Albánii nebo Černé hoře, také v Bosně a Srbsku, samozřejmě v Polsku a České republice, stejně tak v Itálii, ve Španělsku, ale ne ve Francii. Nemají rádi, nechtějí. Víte, s antikapitalisty je poněkud problém. Když se například podíváte do bibliografie z mé knihy, najdete tam spoustu knih od antikapitalistů, nejen Marxe, Engelse, Lenina.
ale najdete tam samozřejmě i Pikettyho a spoustu dalších. Ale vím, jak by spousta antikapitalistů založila s knihou, jako je tahle. Oni si raději koupí knihu číslo 35 o tom, proč je kapitalismus zlo. A pak, jen aby se neřeklo, najdou si něco na Twitteru a když já dám na Twitter post o své knize, následuje reakce, tahle kniha je totální shit a všechno je špatně. Ale když se jich potom zeptám, hele, a četl jsi tu knihu? Ne, to já bych ani nečetl. Takže já si myslím, že právě v tomhle je problém. Tudíž nepíšu své knihy proto, že bych se myslel, že dokážu přesvědčit antikapitalisty. To bohužel není moje cílová skupina. Je to psané pro lidi, kteří jsou možná emocionální, trochu víc pro tržní ekonomiku, ale nemají fakta, nemají argumenty, když diskutují s antikapitalisty, nemají čísla. Čili je chcete vybavit. Přesně tak. O tom byl ten nápad. A ani nemusíte číst celou knihu. Řekněme, že příští týden budete mít diskuzi s antikapitalisty o změně klimatu nebo ničení životního prostředí. Nemusíte přečíst celou tuhle knihu. Přečtěte si kapitolu 3 a dostanete všechny argumenty. Následující týden vás bude čekat další diskuze třeba o nerovnosti. Přečtěte si kapitolu 2. Pak budete mít všechny argumenty k této problematice. To je jedna věc. Já jsem čerpal z více než 350 knih a vědeckých prací. Prostudoval jsem kvůli této knize spoustu. A také jsem ji dal předem přečíst mnoha odborníkům z řad ekonomů, sociologů a politologů. A na druhé straně si samozřejmě každý může to kvantum knih a vědeckých pojednání prostudovat sám, protože je v knize skoro 900 poznámek pod čarou. Ale myslím si, aspoň doufám, že to je napsané přístupně, protože jsem byl dlouhá léta novinář, takže nemám rád knihy, které jsou napsané nečtivě. Takže opravdu účelem této knihy je, aby zásobila lidi, aby jim poskytla fakta o kapitalismu. Rozumím. Tak si teď pojďme to téma ujasnit. Vy říkáte, že kapitalismus je jediná cesta, je to tak? Nebo nejlepší cesta? Řekl bych, že kapitalismus je řešením většiny problémů, které dnes máme, pokud jde o hlad, chudobu, životní prostředí a mnoho dalších témat. Tím myslím více kapitalismu. Nejsem hlasatelem něčeho jako 100% kapitalismus, protože ten nikde na světě neexistuje. Neexistuje ani žádná země se 100% socialismem. Dokonce i v socialistických zemích existovaly určité prvky trhu v soukromého vlastnictví. V České republice ne tolik, ale například v Polsku nebo v Maďarsku. V těchto socialistických zemích soukromé vlastnictví a trh v určitém rozsahu byly. A dokonce i v Severní Koreji to najdete. Jen velice málo. A v kapitalistických zemích zase dochází k četným zásahům státu. Je tam hodně socialismu. Dokonce i ve Spojených státech. Já jsem proto používal příměr se zkumavkou. Vezměte dvě složky. Trh, stát, kapitalismus, socialismus. A sledujte, co se stane, když přidáte více trhu. A co se stane, když přidáte více státu. To je moje teorie a uvedu vám k ní pár příkladů. Podívejte se na Čínu. Na konci 50. let se tam uskutečnil největší socialistický experiment v dějinách, takzvaný Velký skok vpřed. Zemřelo tam 45 milionů lidí. Strašný hlad, chudoba, bylo to zlé. Ano, skutečným problémem je, že většina lidí o velikém skoku ve škole nikdy neslyšela. Já mám přednášky po celém světě. Před dvěma dny jsem měl takovou přednášku i tady v České republice a všude je to stejné. Všude to testuji. Zeptám se lidí, jestli ve škole slyšeli o velkém skoku a že při něm zemřelo 45 milionů lidí. Když mám účast nějakých 100 lidí, zvednou se v publiku 3 nebo 4 ruce. Chodí to tak kdekoliv na světě, já jsem v Asii, Spojených státech nebo v Evropě. Proto moje další kniha o kapitalismu začíná velikým skokem vpřed. Odehrálo se to na konci 50. let a ještě v roce 81 žilo v Číně 88% obyvatel extrémně chudých. 88%. Načež Deng Xiaoping zavedl protržní reformy, soukromé vlastnictví. Řečeno mým příměrem, nasypal do skumavky více trhu. A co vidíme dnes? Počet lidí žijících v extrémní chudobě je v Číně nižší než 1%.
A to je úžasné. Stovky milionů lidí se dostali z extrémní chudoby. Nebo si vezměte dnešní Vietnam, kde ještě na začátku 90. let žilo 80% lidí v chudobě. 80%. Dnes je to méně než 5%. Proč? Protože v roce 1986 začali ve Vietnamu s takzvanými reformami Doi Moi, což byly protržní reformy. Sice si dnes říkají socialisté, ale najít ve Vietnamu marxistu je těžší než v Evropě nebo ve Spojených státech, když tam debatujete s lidmi. Opačný příklad. Vezměte si Venezuelu. V roce 1970 patřila Venezuela mezi 20 nejbohatších zemí světa. To většina lidí vůbec neví. Měla na dosah úroveň Velké Británie a podobně. Pak začali s velkou regulací trhu práce. Myslím, že jste v České republice také zakusili hodně regulování trhu práce, ale ve Venezuele to bylo ještě horší než u vás. Stále více práce. A co se stalo? Situace se zhoršila. Jenže oni tehdy dospěli k nesprávnému závěru. Řekli si dobře, takže situace se nezlepšuje, proto musíme rychle pokračovat stejnou cestou. A tak se stalo, že v roce 1999 zvolili Huga Chávese. Ano, to byl problém. Ale všichni levicoví intelektuálové z celého světa tím byli upřímně nadšeni. Nazvali to socialismus 21. století. A v prvních letech to fungovalo, protože čas tehdy hrál v jeho prospěch. Ceny ropy rostly, byly 10x vyšší a on měl spoustu peněz na utrácení, nejen pro své občany, ale třeba i na pomoc lidem na Kubě a dokonce i v Bostonu ve Spojených státech. Jenže pak ceny ropy klesly zpět. A oni začali se znárodňováním a se všemi těmi sociálními opatřeními. Výsledek? Zakusil hyperinflaci přes 1 000 000%. Z Venezuely uprchlo 25% obyvatel. Lidé mají hlad. Byla zrušena demokracie, svoboda slova a tak dále. A to jsou jen některé příklady z toho, co se stane, když přidáte do skumavky více trhu, a myslím, že vám nemusím poukazovat na rozdíl mezi situací v České republice nyní a například v 70. a 80. letech. Lidé jsou na tom dnes lépe. Možná na to někteří zapomněli a možná někteří trpí nostalgií. Přejeme si návrat k socialismu, protože jsme už zapomněli, co to obnáší. Ale podle mě nemůže být sporu, že lidé v České republice se dnes mají lépe než například za socialismu. Chápu to tak, že hlavní téma zní, jak ve skumavce ty ingredience namíchat, kolik dát socialismu, kolik otevřeného trhu. Ano, a neexistuje žádné reálné procento, které bych mohl přesně označit za žádoucí. Ale co třeba pár poznámek, které byste uvedl? Neznám žádnou zemi nikde na světě, kde by měli ve skumavce příliš volného trhu. Nic takového nemám. Takže všude a v každé zemi není špatný nápad přidat více trhu. Přičemž nejdůležitější je, že nejde o nějaký absolutní poměr. To není to hlavní. A hlavní je vývoj. Možná byl na počátku poměr 90:10. A když se to pak posune třeba 70:30, je to zlepšení situace. To je na kapitalismu dobré, že ho nemusíte nalévat proudem. Pomoc může i jenom pár kapek kapitalismu. A někdy to pomůže hodně. Takže podle vás při vaření nejlepšího koktejlu nikdy není chybou přidat více kapitalismu, ale opravdu špatné je udělat z toho téměř čistý socialismus. To je váš názor? Abych řekl, to dnes nevím. Samozřejmě teoreticky lze uvažovat o zemi, která má příliš mnoho trhu, ale já dnes žádnou takovou zemi neznám, nikde na světě. A nehledám utopii 100% kapitalismu, protože nemám rád žádné utopie. Nemám rád utopii ze samého socialismu. Ani nemám rád utopii z čistého kapitalismu. Jsem historik. Raději srovnávám věci, které se srovnat dají. Rozumím, chcete mluvit o skutečných věcech. Takže v této knize například srovnávám Severní Koreu s Jižní Koreou, Východní Německo se Západním Německem, Chile s Venezuelou, Čínu za Mao a po něm. To je můj přístup, při kterém srovnávám věci, které mohu srovnávat, socialistické prvky s něčím jiným. Srovná se tam utopie, něco napsaného v knize, s realitou.
To máte stejné jako, nevím, jste ženatý? Ano. Tak si například představte, že přijdete večer domů a vaše žena vám řekne, musíme si promluvit, a sice o rozvodu. To by vás, předpokládám, překvapilo. To ano. Jenže řeknu vám, co se vlastně stalo. Ona začala číst takové ty romantické milostné romány, které se kupují třeba na nádraží, jak jsou v nich zamilovaní, kteří se každé ráno líbají a všechno je dokonalé. A pustila se do srovnávání reality vašeho manželství s těmihle dojáky. No tedy, to by mi dalo zabrat, to vám povím. A já nevím, jak je to u vás, ale u většině vztahů by lidé řekli, to ale není opravdu fér. Prosím, jestli chceš něco srovnávat, tak srovnávej náš vztah třeba se sousedy, s lidmi, s našimi kamarády, ale ne s utopií. Rozumím, co máte na mysli. Je třeba se držet reality. Ano, a toto právě socialisté nedělají. Oni realitu srovnávají se svými ideály v nějaké knize. A to je něco, co se mi nelíbí. Takže možná vaše sdělení začíná, no tak, vraťte se na zem, buďte nohama na zemi, žijme v realitě. Pojďme spolupracovat, myslet jeden na druhého, ale musíme se pohybovat v realitě, ne v utopii, nejen v ideálech. Spojme systémy, které fungují. Beru si ponaučení z historie. Jsem historik, jak víte, proto vždy přemýšlím o historii a o tom, čemu nerozumím. V minulém století zkoušeli antikapitalistickou utopii nebo socialismus tolika nejrůznějšími způsoby. Více než 24 různých experimentů. Zkoušeli to v Jugoslávii, jinak než v Číně, v Severní Koreji, jinak než v Bulharsku nebo v České republice, jinak než v Polsku. A zkoušeli spoustu způsobů, ale nikde to nefungovalo. A bez výjimky to selhalo. Neexistuje jediný případ, kdyby socialisté zlepšili životní úroveň, nebo kdyby se lidé měli lépe. Dám vám další. Možná směšný příklad, ale jde o to též. Představte si paní domu. Upeče dort a pozve na sobotu hosty. A hostům je špatně, dokonce musí zvracet. Takže ona pochopí. S tím receptem nebylo něco v pořádku. Načež jde, ten recept trochu změní, jen ho tak jako poupraví a příští sobotu opět pozve hosty. Co se stane? Hosti zase zvracejí, takže ona pozná, safra to opravdu nebyl dobrý nápad. Ale vezme zase stejný recept, tak musím změnit něco jiného. Musím na tom udělat ještě další úpravy. Fajn. Upeče další dort, pozve hosty, znovu zvracejí a ona to takhle udělá dokola 24krát za sebou. Řekněte mi, to je bláznovina. No to asi už nikdo nebude riskovat, aby tenhle dort ochutnal znovu. Nikdo by to neudělal. Je to šílené, ale přesně toto udělali socialisté. Zkoušeli to těmi nejrůznějšími způsoby a vždycky to selhalo. A já myslím, že člověk má naslouchat historii, zkušenostem z historie a tím jediným se já řídím. Co fungovalo a co nefungovalo. Rozumím, to je zajímavé. Jsem zvědav, co mi odpovíte na některé otázky, které jste určitě už slyšel mnohokrát. Situace se vyvíjí opravdu špatně, ovšem podívejte se zároveň na ty ekonomické nůžky, které se rozevírají víc a víc. 10% lidí na celém světě vlastní většinu bohatství a ti druzí na ně prostě jen pracují. Co na to odpovíte? To jsou dvě různé otázky. První otázka, o které jsem mluvil já, se týká chudoby. Druhá otázka, o které jste mluvil vy, se týká nerovnosti. Nejprve je třeba si uvědomit, že jde o dvě zcela odlišné otázky. Chudoba a nerovnost. Mluvil jsem o chudobě, tak zůstaňme nejdřív u chudoby a od toho se pak dostanu k nerovnosti. Před nástupem kapitalismu před 200 lety žilo 90% světové populace v extrémní chudobě. 90%. Dnes je to méně než 10%. Dokonce ještě v nedávných desetiletích, v roce 1981, žilo v extrémní chudobě téměř 43% lidí na světě. Dnes je to méně než 10%. Takže říkám, že kapitalismus je nejlepší prostředek boje proti chudobě. Ale teď si řekněme, jak je to s nerovností. Někdy se samozřejmě může nerovnost prohlubovat. Vracím se k Číně, protože o té jsem mluvil předtím. Počet lidí, kteří žili v extrémní chudobě, se tam snížil z 88% na 1%, ale zároveň vzrostl počet miliardářů. A to z nuly, protože za socialismu nebyl ani jeden jediný. Dnes je jich asi 700, což je stejné jako ve Spojených státech.
Dokonce dnes v Pekingu, což mnoho lidí neví, máte více miliardářů než v New Yorku. Čili počet miliardářů se zvýšil a počet lidí v chudobě se snížil. A nerovnost je větší než v dobách socialismu, kdy všichni byli chudí. A nenašel jsem v Číně člověka, který by mi řekl, pojďme se vrátit zpátky do Maových časů, protože tehdy jsme si byli rovnější. A ani ve Vietnamu jsem nenašel nikoho, kdo by mi řekl, pojďme zpátky. Protože i ve Vietnamu teď máme několik miliardářů. Tedy nikdo mi neřekl, pojďme vrátit minulost. Já myslím, mě nerovnost nezajímá. Co mě trápí, je chudoba. Ovšem lidé, kteří se zabývají nerovností, patří mezi ty závistivější, přičemž v jistém smyslu je vlastně nezajímá jejich vlastní situace. Když například vidí rozdíl mezi svou vlastní situací a situací někoho bohatého, tam existují dvě možnosti, jak člověk může reagovat. První možnost je, že se zamyslím, jak mohu zlepšit svou situaci a zmenšit rozdíl mezi mnou a dejme tomu Billem Gatesem, aspoň o něco, abych zlepšil svou situaci. Co se mohu naučit? To je ta alternativa jedna. A alternativa dvě, jak mohu zhoršit situaci pro bohaté lidi, jak bych je strhl dolů, abych trochu zmenšil ten rozdíl. A myslím si, že tahle druhá možnost je vysloveně vyhrazená pro závistivé lidi. Existují dokonce lidé, kteří se cítí lépe, když se zhorší situace bohatých, a to i když se jejich vlastní situace nezlepší. Prováděli jsme například další průzkum. Šlo o postoj k bohatým lidem. Byl publikovaný v mnoha jazycích, anglicky jako The Rich in Public Opinion, bohatí ve veřejném mínění. My jsme tam položili několik otázek, například, byl bych pro drastické zvýšení daní pro milionáře, i když já z toho nebudu mít žádné výhody. Nebo jiný výrok. Myslím, že bychom měli drasticky snížit odměňování generálních ředitelů nebo platy manažerů a rozdělit je rovnoměrněji mezi zaměstnance, i kdyby na každého zaměstnance vyšlo jen o 2 eura více. Tedy stejný princip, který v této kategorii movitých značně zhorší situaci, aniž ostatní získají jakoukoliv výhodu. A respondenti uváděli, když uslyším o bohatém miliardáři, který přišel o spoustu peněz kvůli riskantnímu podnikání, myslím, že mu to patří. Německy tomu říkáme Schadenfreude. Máte proto podobný výraz v češtině Schadenfreude? Nebo je tu nějaké slovo? Nerozumím úplně přesně, co to v němčině znamená, ale rozumím tomu. To znamená, že se radujete. A už vím, Schade jako škoda a Freund jako přítel. Čili každý, kdo přeje lidem kolem sebe, aby se jim špatně dařilo. Ano, tedy když se od úspěšných lidí dovíte, že v něčem měli smůlu a vy z toho máte dobrý pocit. To je mimochodem typicky německá škodolibost. Asi je v tomto Německo jediná země. Říkáte, že typicky německé? Tak to promiňte, že vám musím skočit do řeči, protože jsem si jistý, že spousta lidí, kteří si toto video pustí, řeknou, to je typicky české. Obvykle říkáme, že to je typicky české. On by to asi prohlásil každý. Ovšem pravda je, že v České republice jsem tento průzkum nedělal. Myslím, ten druhý o kapitalismu, ano, ale ten druhý, omlouvám se. Německo bylo s výrazným náskokem jedinou zemí, kde s takovým postojem souhlasilo více lidí, než nesouhlasilo. A po těchto událostech jsem pochopil, proč se říká Schadenfreude, že v angličtině proto zkrátka nemají slovo. Víte, takže jsou lidé, kteří jsou šťastní, když ostatní jsou neúspěšní. Rozumím, oni tudíž nejsou motivovaní, aby se zlepšovali sami, ale prostě jen chtějí zničit úspěch druhých. Ano. No a teď se vás na něco zeptám. Představte si dva různé lidi. Jeden z nich čte knihy, životopisy úspěšných bohatých lidí, říká si, co se od nich mohou naučit a jak třeba mohu vybudovat vlastní firmu. Jak mohu zlepšit svou situaci? Přemýšlí o tom. Ten druhý, ten celý den myslí na to, jak bychom všechno znárodnili, jak bychom mohli vyvlastnit bohaté. Celý den prožívá s nenávistnými projevy. Mimochodem, je to provázané spoustou nenávistných projevů. Mm-hmm.
Nevím, jestli jste slyšel o tom, že loni dokonce postavili před dům Jeffa Bezose gilotinu. Přičemž gilotinou byli zabíjeni lidé za francouzské revoluce. Takže oni chtěli ukázat, že a dokonce i v Německu jsme měli v Berlíně demonstraci proti bohatým a všude ve městě měli plakáty s gilotinou. Byly tam také plakáty s nápisy Zabij svého boháče, nebo Zabij svého domácího, nebo na internetu najdete plakáty Zabíjejte bohaté, nebo něco podobného. A moje otázka teď zní, kdo na tom podle vás bude za 10 let lépe? Ten první, který začal číst biografie a přemýšlet o tom, jak zlepšit svou situaci, nebo ten druhý, který se na internetu vždycky koupí nové tričko Zabíjej lidi? Přijďte sem nebo tamhle protestovat, zabijte bohaté, tak já si prostě myslím, že odpověď, kdo bude úspěšnější, je snadná. Ano, ten první. Ale kde se to bere? Co je zdrojem té zloby mezi lidmi? Proč sílí jenom to volání po rovnosti, jenom po zdanění bohatých lidí? Myslím, že v historii vždy platilo, že pokud se situace zhorší, že pokud máme problémy, a měli jsme už předtím spoustu problémů, a také teď jich máme spoustu, měli jsme koronavirus, potom přišla finanční krize a teď máme válku, máme inflaci. Problémů je tady hodně a platí, že lidé pak hledají obětní beránky. Ve středověku se to dělo v dějinách vždycky. Podnikali například hony na čarodějnice nebo židy. Obviňovali je za mor nebo za kteroukoliv katastrofu, protože si prostě takové věci nedokázali vysvětlit, nedokázali je pochopit. A bylo jednodušší prohlásit, no ovšem, za to můžou oni. Je to zkrátka snadnější. Vezměte si jako příklad finanční krizi. To je velmi komplikované téma. Prostudoval jsem si o tom spoustu knih, abych pochopil, co se skutečně děje. A jsem si jistý, že možná tak jeden z tisíce lidí pochopil, co se doopravdy stalo. Pokud však odpovíte jednoduše, že jsou zatím ti chamtiví bankéři, kteří si namastili kapsy, tak máte po ruce snadné vysvětlení. Jenom pak musíte vymyslet řešení, že ano? A máte na koho ukázat prstem, samozřejmě. Vždy znovu se děje to, že lidé zaměřují svoji pozornost hlavně na menšiny. Může to být jakákoliv menšina a bohatí lidé jsou samozřejmě také menšinou. Velice úspěšnou menšinou. A to je podle mě jeden z nejdůležitějších důvodů, proč hledají obětní beránky, aby si tak vysvětlili události. Viděl jste, co se dělo během koronavirové krize. Nevím, jak to bylo v České republice, ale v Německu jsme měli spoustu bláznivých konspiračních teorií, o kterých se mluvilo. Bylo to úplně to samé. Mluvilo se o Billu Gatesovi, že ten virus vyrobil, aby na tom vydělal a že do něj možná vložil mikročip, aby měl všechny lidi napojené na Microsoft. A tak kolem vás bují ty nejbláznivější povídačky. A šlo o to, že takoví lidé hledali obětní beránky a že bohatí lidé jsou ideální obětní beránci. Lidé jsou závistiví. V většině případů nechápou, co to znamená být bohatý a jak ti to lidé zbohatli. Když slyší, že někdo má 100 nebo dokonce 200 miliard, myslí si, že jde o lidi jako Jeff Bezos nebo Elon Musk. Možná si myslí, že ty peníze mají bohatí na bankovním účtu, ale není to tak. Téměř každý z nich zbohatl jako podnikatel a 95% z jejich peněz je nainvestovaných do jejich společnosti. Například včera jsem četl, že Elon Musk přišel v posledních dnech o 100 miliard. Ale proč? Je to jen proto, že pokud odhadujete jeho majetek, znamená to cenu akcí. A když ta vzroste, lidé na papíře zbohatnou. A když klesne, tak schudnou. Ale vždy je to jenom na papíře. Takže to není tak, že by měl peníze pod polštářem nebo na bankovním účtu. Jsou vložené v jeho společnosti a on zbohatl, protože je úspěšná jeho firma. No a kdo z něj udělal boháče? Vy a já? Já používám Amazon. Možná vy také používáte Amazon. Google používám každý den. Vy taky používáte Google. Sergey Grim a Larry Page byli zakladatelé Google a díky Google zbohatli. Používám Microsoft, takže jsem udělal boháče z Billa Gatese. Jak tedy zbohatnout v kapitalismu, když máte dobrý nápad, který je užitečný pro mnoho lidí? Pokud je užitečný pro několik stovek lidí, utržíte nějaké peníze. Pokud je dobrý dokonce pro stovky milionů nebo miliardy lidí, stane se z vás superboháč. Ale teď je ta chvíle, kdy se vás chci zeptat na ty dva průzkumy. Jaký je postoj běžných lidí k bohatým lidem?
Vy jste tomuto tématu věnoval poměrně hodně času, takže máte k dispozici data. Je to v různých zemích různé. Kladli jsme lidem množství otázek, některé z nich jsem už uvedl jako příklad. A nakonec jsme získali tři skupiny lidí. Závistivce, lidi, kteří nezávidí, a nakonec lidi s rozporuplným postojem, kteří jsou, řekněme, někde mezi. A z toho jsme pak vypočítali koeficient, počet závidějících versus nezávidějících v různých zemích. To nám umožnilo srovnávat a vyšlo něco, co jsme navzali social envy koeficient, koeficient sociální závisti. Myslím, že jsem už zmínil, že tento koeficient je nejvyšší ve Francii, následováno Německem, a že na opačném konci byli jako méně závistiví lidé ve většině asijských zemích, zejména v Japonsku, Vietnamu a Jižní Koreji. Tam mají zcela odlišný postoj k bohatým lidem. Možná to je jeden z důvodů, proč jsou dnes tak úspěšní, protože oni jim nezávidí, ale obdivují je. Byl jsem teď ve Vietnamu na univerzitě a pozvali mě na workshop. Prostudovali si mou knihu a můj průzkum a udělali si vlastní průzkum a uspořádali workshop, kde tématem bylo, jak zlepšit image bohatých lidí. Dovedete si představit takový seminář na sociologii někde tady v Evropě nebo ve Spojených státech? Ne. Skoro to nejde si něco takového představit. To byl tedy ten veliký rozdíl. Ale samozřejmě je to na různých místech různé. Příklad. Ve Spojených státech mají mladí lidé mnohem negativnější vztah k bohatým než starší lidé. Tak to vyšlo ve Spojených státech, takový obrovský rozdíl. Ale například v Itálii to bylo naopak. Starší lidé byli vůči bohatým velmi negativní a mladí spíše pozitivní, čili je to v různých zemích různé. Záleží někdy na věku, samozřejmě na příjmu a na mnoha různých faktorech. Existuje nějaké téma, nějaký zvláštní moment, který se obyčejným lidem na bohatých lidech nelíbí, nebo něco takového jako očekávání, třeba snobismu, očekávání sobectví? V čem to spočívá? Kam to směřuje? Rozpoznali jste takové věci? Ano, samozřejmě. Tázali jsme se, co si myslí o osobnostních rysech bohatých lidí a předložili jsme jim seznam s 10 různými osobnostními rysy. S některými pozitivními a některými negativními osobnostními rysy. Vlastně jich, myslím, bylo 14, tedy 7 pozitivních a 7 negativních, kdy například negativní osobnostní rysy jsou chamtivost a bezohlednost a podobné věci. Zatímco pozitivní jsou rysy jako inteligence nebo poctivost. Zajímavé je, abych uvedl jeden příklad, poctivost. Jsou bohatí lidé poctiví? A ve většině zemí bylo jen velmi málo lidí, kteří by říkali, naši bohatí lidé jsou poctiví. Vzpomínám si, že ve Španělsku a Itálii uvedlo jen 1% a v jiných zemích to možná bylo 5 nebo 6%, že bohatí lidé jsou poctiví. A pak jsme se zeptali každého, jestli nějakého milionáře zná osobně, nebo nějaké milionáře. A samozřejmě většina lidí žádného milionáře osobně neznala. A pak jsme se dotazovali pouze těch lidí, kteří nějakého milionáře osobně znali. Těch jsme se zeptali na osobnostní rysy. A následně se dramaticky zvýšil počet lidí, kteří uváděli, že takový milionář je poctivý. Opravdu dramaticky. Například v Německu uváděla 3% lidí, že bohatí lidé jsou poctiví. Jenže když jsme se tázali těch, kteří nějaké bohaté znají osobně, zda jsou poctiví, byl výsledek 42%. To je obrovský rozdíl. 3 ke 42%. A to je typické. Pro předsudky a stereotypy získáváme takové výsledky i u jiných menších skupin, na které, když je neznáte, když s nimi nejste v kontaktu, uplatníte svou fantazii, možná podle hollywoodských filmů. Poskytoval jsem kdysi rozhovor jednomu novináři, který byl velmi levicově orientovaný, ale svým způsobem se mi líbil. Já jsem zase byl sympatický jemu a tak mě na závěr rozhovoru požádal. Buďte prosím na chvíli upřímní. Myslím, že ve skutečnosti jsou tihle velcí boháči jako ty postavy, které známe z filmu o Jamesi Bondovi, tedy chamtiví a chtějí si podmanit svět. Není to pravda?
A já jsem odpověděl otázkou. Fajn, a teď mi řekněte, kolik multimiliardářů znáte osobně? Žádného. Kolik miliardářů znáte osobně? Žádného. Kolik znáte osobně lidí, kteří vlastní několik stovek milionů? Žádného. Kolik milionářů s jednotkami milionů? A on neznal dokonce ani žádného milionáře s jediným milionem. Neznal vůbec žádného. A já mu řekl, podívejte, mezi námi dvěma je jeden rozdíl. Já jsem napsal dvě doktorské práce. Moje druhá doktorská disertace byla o psychologii superbohatých lidí a uskutečnil jsem k ní interview s 45 superbohatými lidmi. Takže to je ten rozdíl mezi vámi a mnou. Znám je osobně a vy jste nepotkal žádného, jen jste viděl filmy o Jamesi Bondovi, což je ten problém, že někdy je lidé znají pouze z médií. Aha, to je velmi zajímavé. Tím se dostáváme ke dvěma oblastem představ nebo ke dvěma věcem ze světa ideí. Je to ideál socialismu, který v představách lidí vypadá pěkně, ale dodnes se nikdy nestal skutečností, tedy doufejme, uvidíme, a na druhé straně typ osobností u superbohatých lidí. Ve světě představivosti jsou totiž špatní, ti zloduši. Ano, ale já vám řeknu jeden z důvodů. Panuje v jádru přesvědčení, že všichni tito lidé jsou špatní. Říkám tomu myšlení s nulovým součtem. Co to znamená? To znamená, že kritici věří, že bohatí lidé se stali bohatými jen proto, že sebrali peníze chudým, samozřejmě. Ano, jak se říká, slušný člověk nemůže zbohatnout. Poctiví lidé nemohou zbohatnout, samozřejmě. Ano, rozumíte, je to jakoby v pořádku, když prohlásíte, dobře, nejsem finančně úspěšný, ale je to jen proto, že jsem morálně lepší. V tom je ten důvod, zatímco ostatní jsou hrozně špatní a mají hrozně špatnou morálku. Poskytuje to lepší pocit, když se snažíte vysvětlit, proč nejste úspěšný, ale takové přesvědčení nazývám teorie nulového součtu. A proč je tahle teorie nulového součtu nesprávná? Teorie, že bohatí lidé zbohatli, protože obírají chudé. Pamatujete si, co jsem říkal o počtu lidí žijících v chudobě na celém světě? Ze 42% celých 7 desetin v roce 1981 jejich počet klesl do současnosti na méně než 10%. Zároveň vím, že teprve nyní se počet miliardářů od roku 2000 do současnosti zvýšil z 500 na 2800. Říkal jsem vám stejný příklad z Číny, kde se počet lidí žijící v chudobě snížil a počet miliardářů vzrostl. Pokud by bylo správné myšlení s nulovým součtem, tedy že jedna strana vždycky musí tratit, jak tenhle jev vysvětlit? Zbohatli prací? Vzali peníze bohatým lidem? Chudým to samozřejmě vzít nemohli, protože životní úroveň byla nízká. To je tedy důkaz, že myšlení s nulovým součtem je naprostý nesmysl. Ale existují skupiny lidí, kteří v ně věří. První skupinou jsou vězni. Všichni, kdo jsou ve vězení, sdílí toto přesvědčení. Samozřejmě, dokud jsou ve vězení. Opravdu? Proč jsou ve vězení? Protože si mysleli, že zbohatnout lze jen tehdy, když člověk sebere peníze chudým. Takže všichni vězni vyznávají myšlení s nulovým součtem, ale nevěří, že se peníze dají vydělávat poctivým způsobem. Jsou přesvědčení, že je musí někde sebrat. Takže to je první skupina. Druhá je na univerzitách, jsou to levicově orientovaní sociologové a podobně, a ti mají stejné přesvědčení, tedy intelektuálové. To jsou ty dva druhy lidí, kteří věří na tuto teorii. Ale samozřejmě je to jen takový vtípek, ona existuje spousta dalších lidí, kteří těmhle věcem věří. Myšlení s nulovým součtem je opravdu problém a je naprosto chybné. Dobře, a ještě mám poslední téma, kterého bych se rád v našem rozhovoru dotkl. Jde o váš průzkum mezi superbohatými lidmi. Tak povězte mi teď, jací jsou? Tak samozřejmě jde o to, že hledáme něco, co mají společného. Já jsem napsal knihu. Díky moc, že jste poslouchali až sem. Pokud by vás zajímalo, jak to je se vztahy, předsudky a předpoklady, které směřují od obyčejných lidí k boháčům, pokud by vás zajímaly rysy a vlastnosti těch bohatých, které vyplynuly z výzkumu Rainera Zittelmanna, poslechněte si bonus, který je na herohero.co/Petr Horký. Každopádně díky za zájem, díky za každý like i odběr a hlavně díky za diskuzi, která díky kvalitě vás, diváků a posluchačů Houseboatu, bývá kultivovaná a korektní. Díky za to všechno a těším se příště na setkání. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushmen.